Toto video je pro ty z vás, kteří si chcete založit e-shop a hledáte nástroje, které vám s tím pomůžou. Řeknu vám pár tipů, které vám ulehčí práci a všechny odkazy, které budu říkat, najdete potom dole v komentáři. Tak se tam určitě podívejte. První, co potřebujete, je zaregistrovat si doménu. Když vymyslíte název e-shopu, pak si musíte ověřit, že to doménové jméno je volné. Můžete tak udělat například u Vedosu, takže vedos.cz. Ověříte si, jestli doména je volná, pokud ano, tak si ji rovnou zaregistrujete. Další, co budete potřebovat, tak je grafika na váš e-shop. Grafiku si můžete jednoduše a lehce udělat v kanvě, takže canva.com. To, co dále budete potřebovat, jsou ikonky. V případě, že nenajdete hezké ikonky v Canvě, tak se podíváte na flaticom.com. Dále produktové fotky. Produktové fotky si můžete udělat i sami pomocí dobrého telefonu a programu, který se jmenuje Photoroom. Najdete to jako aplikaci v App Store, případně v storu pro Android, teď nevím, jak se jmenuje. <laughs> dále to, co potřebujete řešit, jsou popisy kategorií a produktů. Můžete k tomu v tuto chvíli využít chat GPT, který vám pomůže taky dělat hezké popisky pro SEO. Description a title a tak dále. To všechno zjistíte později. <laughs> Další věc, kterou budete potřebovat, tak je vyhodnocování vašeho SEA na e-shopu. K tomu vám dobře poslouží například Colabim.cz. Další, co, bude, co budete určitě využívat, tak jsou newslettery a emailing. Pro emailing můžete využít nástroje jako jsou Ecomail, LeadHub nebo Smart e Potom, co musíte určitě vyřešit, tak jsou dopravci. Je jednoduché se napojit například na gobalik.cz. V ten moment se vám všechno velice zjednoduší. Není vhodný pro úplně všechny platformy, protože to napojení nejde udělat u všeho, ale u mnoha platform to jde. Takže podívejte se na to a využijte to. Dále, co budete potřebovat, tak je úprava XML feedů. Buď to budete chtít importovat feedy od vašich dodavatelů do vašeho e-shopu, anebo když se budete chtít napojovat na srovnávače zboží. Tak je dobré upravit váš feed v programu, který vám ho připraví pro tyto srovnávače. Ta reklama je, má je potom mnohem efektivnější. <kým> Nástroj, který vám to umožní, je bergado.cz. Poslední, kterou tady mám, tak je analytika, analytiku vašeho e-shopu a vyhodnocování, kolik máte návštěv, jaké jsou konverze, kde lidi odchází, tak toto všechno vám řeknou Google Analytics a taky byste měli být napojeni na Google Search konzoli. Takže doufám, že vám všechny tyhle ty nástroje pomůžou, protože je to takový minimální základ, který byste měli používat pro váš e-shop. Držím vám palce, ať se vám daří.